Točí se v nich velké peníze. Proto bohužel nemovitosti lákají i lidi, kteří nemají úplně čisté úmysly. Jak je poznat a jak se jim vyvarovat? Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V tomto videu se budeme věnovat podvodům v oblasti nemovitostí. Jsem v tomto oboru již přes 12 let a čas od času se setkávám s věcmi, nad kterými mi zůstává rozum stát a jsou jemně řečeno nefér. Vybral jsem pro vás 3 naprosto skutečné situace, se kterými jsem se setkal v nedávné době a jsem upřímně zvědavý, co na ně budete říkat. Hned ten první podvod je neuvěřitelný v tom, že ho na internetu nabízí celá řada firem, a to i přesto, že to není jednoznačně správné. Pravděpodobně ale není vysloveně protizákonný, jinak si to nedokážu vysvětlit. Mám na mysli kupčení s trvalým bydlištěm. Věděli jste, že si můžete koupit trvalé bydliště na Praze 1 nebo i kdekoliv jinde v Praze? Možná se ptáte, proč by někdo něco takového chtěl. Na webu jedné z mnoha agentur najdeme hned několik odpovědí. Z koupeného trvalého bydliště totiž plyne celá řada výhod. Například parkovací kartu dostanete za mnohem nižší cenu. V Praze má rezident nárok na parkovací kartu za 1200 Kč za rok. Pro nerezidenty to ale může být až 36 000 Kč. Falešné trvalé bydliště si koupíte třeba u této firmy za 5800, tedy ušetříte více jak 30 000 Kč. A podobně je to se školami. Chcete vaše dítě dostat do kvalitní školy a vyhnout se losovačce, protože v dané lokalitě nebydlíte? Za pár tisíc ročně si koupíte adresu a děti, které na dané adrese skutečně bydlí, se tam nakonec někdy nedostanou. To už ale tyhle agentury neřeší. Biznis je biznis a když to nese, tak proč vlastně ne? Jedna agentura také uvádí, že je to skvělý způsob, jak se ukrýt před exekutorem. Připadá vám to v pořádku radit, jak se ukrýt před věřiteli? Mně teda moc ne. A jak jsme vůbec na tento podvod přišli? Ověřovali jsme zájemce o pronájem. Měl adresu trvalého bydliště uvedenou na Starém Městě, ale nevypadal tak, že by měl na nájem na nějaké prestižnější adrese, pokud vůbec by měl na nějaký nájem. Moc nám to dohromady nesedělo, tak jsme se začali vyptávat. A skutečně, měl zřízenou falešnou adresu, protože předtím byl hlášen na úřadě a tak mu nikdo nechtěl byt pronajmout. Je mi líto pronajímatelů, protože takovou věc mohou jednoduše přehlédnout a nasadit si do bytu problémového nájemce. Někteří lidé mají skutečně odvahu zkoušet, co jim projde. A tím se dostáváme k podvodu číslo 2, který někdo zkusil na mého dlouhodobého klienta. Ten už 30 let bydlí v nájmu na jednom místě, kde má nájemní smlouvu na dobu neurčitou. Ta mu zaručuje, že ho majitel nemůže ze dne na den vyhodit. Činžák ale nedávno změnil majitele a ten si řekl, že se nájemců zbaví. Proto se rozhodl požádat všechny nájemce, aby podepsali dodatek k nájemní smlouvě. Zapomněl však zmínit, že po uzavření tohoto dodatku se zásadně zhorší jejich pozice. Z doby neurčité se nájemní smlouva změnila na pouhý rok. Po uzavření by se tak majitel mohl nájemců jednoduše zbavit. Tomu ale samo o sobě ještě nestačilo a velkou část dodatku se psal v rozporu s občanským zákoníkem. Třeba tady to je v rozporu, toto je také v rozporu, anebo ještě tady, to je taky v rozporu se zákoníkem. Po našem letmém pročtení jsme našli 5 protizákonných ustanovení. Pravděpodobně by se jich ale našlo mnohem více. Zajímavé ale je, že nový majitel je, světe div se, doktor práv, že by neznal zákony, nebo že by nevěděl, že nájemce zásadně krátí na jeho právech? No nemyslím si. Kdyby to zkoušel v jiné době, už by se koupal ve Vltavě. Třetí nefér věc se stala přímo naší realitní kanceláři. Připravili jsme byt k prodeji na Praze 2. Uskutečnila se řada prohlídek a další byly dohodnuty. Vše šlo podle plánu, až do chvíle, než nám přišel krátký mail od majitele, že si kupujícího našel sám a že naši spolupráci ruší.
To, že se objeví kupující, ať už známý nebo kolega z práce, to se občas stává. Ostatně každý kupující je vítaný. V celé mé předchozí praxi nás ale majitel předem informoval, že se takový zájemce objevil a zároveň se chtěl vyrovnat částečnou odměnou, protože věděl, že jsme na přípravě prodeje strávili spoustu času i peněz. A to byl i případ tohoto bytu. Nebyl zrovna úplně v kondici, když jsme ho poprvé viděli. Jen jeho prezentace nás stála přes 30 000 korun a desítky hodin práce. Tady vidíte, jak byt vypadal, když jsme ho přebírali a jak vypadal po naší přípravě. Zařídili jsme k tomu i opravu škrábanců na parketách nebo opravu omítek na terase, abychom zvedli celkovou úroveň bytu. Že by uznal naší roli v úspěšném prodeji tohoto bytu a že jsme s ním měli nemalé náklady? Ani náhodou. Ani to, že smlouva mezi námi měla skončit až za 4 měsíce. Využil jenom toho, že máme s majiteli mírné smlouvy. Víte, my máme s klienty dobré vztahy a nechceme je svazovat složitými smlouvami. Klienti věří nám a my věříme jim. Bohužel se ale pak může stát přesně tohle, kdy toho je někdo zneužije. Setkali jste se sami s nějakými podvody na realitním trhu? Budu rád, když mi je napíšete do komentářů. Stejně tak, co si myslíte o těch podvodech, které jsem rozebíral ve videu. Za sebe musím říct, že je škoda, že se občas s takovými věcmi musíme setkávat a doufám, že jich bude co nejméně. Mám tento obor moc rád, ale tohle hází špatné světlo na všechny strany. A pokud něco hází špatné světlo na naše krásné město, je to reputace, jakou jí budují zahraniční média. Proč z Prahy dělají party město, nebo proč jsou weed shopy na každém rohu? Pusťte si naše starší video o největší ostudě Prahy a co jí zničilo pověst. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příští týden zase na viděnou.